osteoporóza je onemocnění s neustále stoupajícím výskytem. Může za to jak zvyšující se věk populace, tak civilizační návyky spojené se sníženým pohybem. Kost je živá tkáň, která prochází neustálou obměnou. Pokud vstřebávání kosti převýší novotvorbu kostní hmoty, může dojít k rozvoji osteoporózy. K tomu dochází nejčastěji u žen po přechodu. Sám název osteoporóza je velice výstižný, znamená řídkou kost nebo řídnutí kostí. Řídnutí kostí samo o sobě svým nositelkám nevadí. Navenek není vidět ani nebolí, to oproti tradovaným představám. Čím tedy osteoporóza je pro své nositelky tak nebezpečná? Jednoznačně tím, že pacientky vystavuje vysokému riziku zlomenin. Základním vyšetřením, které se při osteoporóze používá, je kostní denziometrie. Doporučená vhodná věková hranice pro vyšetřování denzitometrie je u žen od 65 let, u mužů od 70 let. Jak lze zjistit, že pacient nebo častěji pacientka trpí osteoporózou? Zcela jistě má osteoporózu žena, která při běžné denní činnosti, jako je třeba ohýbání pro předmět na zemi nebo zvedání těžkého předmětu, utrpí zlomeninu obratlového těla, tak jak ji vidíme třeba zde. Na přítomnost osteoporózy může upozornit i opakovaná zlomenina dlouhé končetinové kosti. U těchto pacientů, ale i u pacientů, kteří doposud žádnou zlomeninu neutrpěli, můžeme osteoporózu spolehlivě zjistit vyšetřením kostní denzitometrií. V současné době jsou standardem celotělové kostní denzitometry, založené na rentgenovém záření, které je velmi slabé. Vyšetření je tedy možné opakovat. Afidé používáme velmi kvalitní kostní denzitometry. Vyšetření je rychlé a nekomplikované. U našich přístrojů máme k dispozici všechno potřebné programové vybavení, která umožňuje hodnotit obvyklá místa, páteř, kyčelní klouby, předloktí. Velmi užitečné boční snímkování, které umožňuje hodnotit možnost zlomenin obratlových těl. Bylo prokázáno, že u žen mohou být zlomeniny obratlů přítomny, aniž o tom žena ví. V prevenci osteoporózy je na prvním místě pohyb. Fyzická inaktivita je pro skelet zhoubná. Pro pacienty s prokázanou osteoporózou máme k dispozici celou řadu léků, vhodných pro různé typy pacientů s osteoporózou. Tyto léky prokazatelně snižují riziko zlomenin tím, že zabraňují dalšímu řídnutí kosti a dokáží svým působením existující kost zpevnit.